Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Jana. Ježíš odešel na Olivovu horu, ale brzy ráno se zase objevil v chrámě a všechen lid přicházel k němu. On se posadil a učil je. Tu k němu učitelé zákonám a farizové přivedli ženu přistiženou při cizoložství postavili ji do prostřed a řekli mu, mistře, tato žena byla dopadena v cizoložství přičinu. Možíš nám v zákoně nařídil takové ženy ukamenovat. Co říkáš ty? Tou otázkou ho chtěli přivést do úzkých, aby ho měli z čeho obžalovat. Ježíš však sehnul se a psal prstem na zem. Když na něj nepřestávali dotírat otázkami, vzpřímil se a řekl jim, kdo z vás je bez říchu, ať po ní hodí kamenem první. A sehnul se a opět psal na zem. Když to uslyšeli, jeden za druhým se vytráceli, starší napřed, až zůstal on sám a žena před ním. Ježíš se vzpřímil a řekl jí, ženo, kam se poděli? Nikdo tě neodsoudil? Odpověděla, nikdo, pane. Ježíš řekl, ani já tě neodsuzuji, jdi a od už nehřeš. Slyšeli jsme slovo Boží. A Tobě, krás. Milé děti, milé sestry, a bratři, dnešní Boží slovo k nám promlouvá velice jasným způsobem a myslím si, že je to určitá pokladnice moudrosti, ze které můžeme čerpat. V první řadě Boží slovo je také velice konkrétní a dotýká se našeho konkrétního života. A tak pochopitelně je na nás, abychom nějakým způsobem reflektovali ty myšlenky, které také právě zazněly. Papež František vyhlásil měsíc říjen jako měsíc misijní. A my jsme se nad tím zabývali i třeba ve společenství vikářů s panem biskupem a říkali jsme si, je sice důležité hlásat víru někde daleko v misích, ale ve skutečnosti my jsme také povoláni, abychom misijně působili tam, kde jsme. A přiznejme si pravdu, my na to nejsme úplně zvyklí. Možná lépe se nám podaří někoho podporovat někde daleko, ale potom si uvědomit, teď a tady, já se mám stát zvěstovatelem evangelia pro lidi, kteří se mnou žijí, tak pochopitelně to je něco, čemu se učíme. A je pravda, že zhruba tak po moji generaci s tím máme určitý problém, protože jsme zažili i totalitu, ve které hovořit o víře, tak bylo složité, bylo to i nebezpečné. Ve škole často se nám vysmívali, když jsme chodili na náboženství a podobně. A když jsme tedy hovořili o tomto měsíci říjnu, tak jsme říkali: Udělejme něco, a tak si to i papež František přál, aby to bylo opravdu konkrétně v našem okolí. A s mládeží pro náš vikariát jsme si dali takové předsezetí, že by jsme se pokusili oslovit nebo přiblížit lidi okolo nás. A tak vznikla taková iniciativa, že v našem vikariátu ústeckém mladí, kteří mají hudební dar, co jsou tady všichni, takže půjdou někoho potěšit, někoho pouzbudit. Tak včera byli v domově duchoců, je to tak? Dopadlo to dobře? Byli spokojení v domově? A vy taky? Vy taky. Je to zkušenost, že jo? Vstoupit mezi tyto staré lidi, a myslím si, že pro ně to bylo veliké pozbuzení. Takže to je počátek té to naší přípravy na měsíc říjen a postupně bychom měli po každé každý měsíc třeba něco vymyslet, modlit se za lidi kolem nás a nějakým způsobem konkrétně hlásat radostnou zvěst. A já si myslím, že jste včera udělali radost a já si toho moc vážím a moc vám za to chci poděkovat. První bod. Druhý bod, co jsem chtěl dneska zjistit, dneska toho bude hodně, jo? Druhá věc bylo druhé čtení, která, které mě dnes velice zasáhlo. Jestli jste dobře poslouchali, tak to byl text od toho Pavla Filipanům. A svatý Pavel tam nádherně řekl: "Všechno považuji za škodu s oním poznáním Ježíše Krista." Vlastně najednou svatý Pavel si uvědomil že všechno, co v životě zažil, co prožil, je úplně nic, než co znamená život s Ježíšem Kristem. Neskrátka být s ním, žít pro něho. A tak mu to nějak došlo a říká to těm filipským a říká, přátelé, mně to jako došlo. Všechno je nic ve srovnání s tou nesmírně velikou milostí poznání Ježíše Krista. Takže možná před námi stojí ono poznání, jak já znám Ježíše, jak jsem ho poznal, kým pro mne je. A teďka ten svatý Pavel pokračuje, říká, já s ním chci zemřít, abych s ním mohl vstát z mrtvých. A pak ke konci říká, víte, ale ono to ještě jako neumím úplně, ale snažím se o to. Ale zkrátka mu leželo na srdci, aby se sám připodobnil Kristu, aby mu všechno daroval, ne proto, že musí, ale že je ho poznal jako svého pána, jako jediné dobro ve svém životě. tak, milé sestry, bratři, abych vám chtěl říct takovou malou zkušenost, která se mi teďka stala, která mě do tohle příběhu tak nějak zapadla. Nějací dva, tři kamarádi moji mě vyhecovali, abych s nimi šel na pouť. Pouť železného poutníka. A tak to bylo v pátek. Rozhodoval jsem se do tří hodin odpoledne, že bylo toho hodně, říkám, mám mít, nemám mít. Tak jsem volal, že se z toho vymluvím. Říkal, jo, tak už jsi na cestě, říkal, no už skoro, už se tady balím pomalu. Přijdu na vlak, vlak 110 minut zpoždění, říkám, jo, boží vůle, jasně, vrátím se zpátky. On zase jel teda další vlak, tak jsem teda jako zmusel jet. A ten železní poutník spočívá v tom, že přijdete do Lomuce na svatý kopeček, tam je mše svatá, bylo tam zhruba 400 poutníků a jde se 50 km pěšky přes noc do na hostín, na svatý hostín a zkrátka na hostýně je pak závěrečná mše svatá, tedy včera ráno v 7.15. No ale mezi tím je ta cesta těch zhruba 50 km pěšky a tak jsem si říkal, jo, je potřeba také v té postní době něco se sebou udělat. A já vím, že tady někdo už to šel. Honzo, ty jsi šel, poutníka železního. Brácha, Petr, Petr, že jo. Já jsem říkal, když to už šel Petr, tak to musím taky. Ne, a zkrátka jsem viděl ten ohromný zástup, 400 lidí. Než tam půjdem příští rok, tak jsem si to chtěl vyzkoušet, rozumíte. A najednou ten celý průvod šel, pochodoval. A je pravda, že v noci to trochu houstlo. Můžete si to představit, on, když člověk nespí, ono jít přes den a v noci je docela rozdíl. Tak pak už se člověku chtělo trochu spát a ve skutečnosti jste museli furt jít, aby člověk ušel těch 50 kilometrů. Ono to je o té chůzi, teda se přiznám. No a postupně my jsme věděli podle předpovědí počasí, že bude pršet. Úplně přesně začalo pršet. Ve čtyři mělo pršet, začalo pršet. No a najednou už za sebou máte těch 35 kilometrů, jo, už se vám opravdu nechce, a tak tam jezdili maltéští rytíři s autem a svážili ty odpadlíky. Jsme jim říkali odpadlíci. Že? Takže zkrátka, a to auto vždycky, když projížděl, bylo, bylo takovým tím pokušením, že jo, takovým. Půdem dál, nepůjdem. A furt jsme šli a furt to nějak šlo. Až pak jsme se spojili teda s tím jedním kamarádem a říkali jsme, jestli chceme dojít, tak opravdu musíme jít. A tak jsme zase trochu přidali, protože jsme chtěli stihnout tu mši svatou ráno. A já bych chtěl říct, že probíhalo v hlavě několik takových procesů. První je, že si člověk uvědomuje, že když opravdu něco chce udělat pro Boha, tak vlastně to musí udělat pořádně. Že v tu chvíli si člověk uvědomil, že je důležitá vytrvalost. Najednou člověk si říká, jsem vytrvalý nebo chci být vytrvalý a nebo chci hledat spoustu výmluv. Tak to bylo jeden takový motiv, který v hlavě jako probíhal. Ten druhý byl důležitý, že jsme byli ve dvou. Že jsme si navzájem pomáhali. A vlastně ten druhý trochu nasadil tempo, tak říkám, to jestli takhle vydržíme až do konce, to jsem zvědavý. A on za chvíli řekl, nemohli bychom jít trochu pomalejc? Říkám, jo, můžem, můžem, dobře. <laughs> tak jsem byl rád taky, že, jako, že jsme tak oba dva to cítili. A potom ke konci, vlastně si víte, k svatému hostínu se to pak teprve začne zvedat. Když máte za sebou 45 kilometrů a jdete dva andrláky za sebou zhruba, tak to už pak opravdu vážíte každý krok. A tam jsem si uvědomil ten veliký dar, že to vlastně není o mém výkonu. Protože to by člověka mohlo poku takové pokušení, jo, zvládneme to, jsme dobrý. A v tu chvíli mě nabíhala ta myšlenka, Děkuji ti, pane Bože, že mi dáváš sílu k tomu, aby jsme došli. Já ti děkuji, že jsi mě na tu cestu pozval a že mě k tomu dáváš sílu. Protože to není moje nějaká síla. Je to tvoje síla, je to tvoje poznání. Ty mě vedeš, ty mě doprovázíš. A tak, jak říká ten svatý Pavel, jsme na té cestě, chceme jít, víme, že jsme lidmi slabými, ale ty nás můžeš vést a můžeš nás doprovodit. A když už jsme byli skoro na vrcholu, tak já jsem si říkal, no to my určitě výjdeme někde u té baziliky a bude to. Byla mlha, pršilo, fakt jako. Hospodin nám dal tu mlhu, aby jsme neviděli, jak to ještě daleko. Rozumíte, to někdy pomůže. Že už si myslíte, že už tam jste, že jo? A najednou tam byly ty schody. Ten kolega říkal, počkej, ještě přijdou schody. A říkám, ne, to už tam budem, to někde vody nut přijdem. A před náma jenom těch 200 schodů, takový to finále. <laughs> a představte si, že jsme přišli 15 minut předemší svatou, tak to byla trochu odměna. A já jsem si uvědomil, že to byl opravdu nesmírně veliký dar. A cítil jsem, že člověk někdy párkrát v životě potřebuje se dostat na hradu svých sil a říci si: stojí mi to za to nebo ne. Tak jsem si uvědomil, že i v té postní době, když člověk dělá nějaké postní předsevzetí, nakolik do toho investuje, nakolik opravdu si člověk šáhne na konec svých sil, aby tu věc udělal. V lásce k Bohu a v lásce k blížnímu. A tak já jsem se chtěl podělit o toto zkušenost, která opravdu se mi uskutečnil díky někomu, že mě k tomu vyhecoval. Tak já vás chci taky teďka vyhecovat protože nám zbývá 14 dní do velikonočního tridua, kdy Ježíš za nás zemřel a vstal z mrtvých. A možná v těch 14 dnech by bylo dobré se zamyslet nad tím, co opravdu pro Boha a pro druhé ještě mohu vykonat. Abych si opravdu uvědomil, jako říkal svatý Pavel, všechno považuji za nic ve srovnání s Ježíšem Kristem potom byla ještě mše svatá na závěr. A to se přiznám, že když jsme si měli kleknout, já nevím, jestli znáte takhle ty stuhlý nohy, tak jsme tak jako symbolicky, jo, pak přikázání jsme tam usínali, muselo to vypadat hrozně. A pak jsme měli ještě rozdávat svatý přijímání. Já jsem říkal, já to nevydržím, já nechci jít podávat svatý přijímání, ale musel jsem a všichni jsme to mě po dlouhé době stálo hodně sil podávat svaté přijímání, se přiznám. Ale nakonec to všechno dopadlo, dorazili jsme i domů, šťastně. A musím vám říct, že jsem tu mši svatou sloužil za poutníky, ale také za farníky, za vás, za všechny. Takže jsem vám to chtěl takhle se s vámi rozdělit o tu zkušenost a chci popřát ještě nám, aby jsme těch posledních 14 dní opravdu si našli způsob, kdy opravdu půjdeme na hranu, v té přípravě na slavnost Velikonočních svátků. Abychom nebyli průměrnými křesťany, ale těmi, kteří opravdu dávají Boha na první místo. Pro děti mám také tady nějakou myšlenku, tak vás děti chci pozvat dopředu, poté sem, protože nám tady už přibývají další, další postavy. Tak teďka, kdo jste tady blízko, tak můžete se zamyslet, zdali jste další postavu pod křížem poznali. Tak poznáte nějakou další postavu, která nám tam přibyla? Minule nám přibyl ten lotr na kříži, který ještě před svojí smrtí vlastně poprosil pána Ježíše za milosrdenství, o milosrdenství. A dneska tam máme další postavu. Když nebudou děcka vidět, tak je to na vás. Jo? Ptám se vás, jenom, trochu pozornosti, abych tady vzbudil. Tak, děcka, víte, kdo tady přibyl? Tak aspoň ukažte, který obrázek přibyl. Když nepoznáte, pojď ukaž, pojďte blíž. Tady ta paní, že jo, tady ta paní mít rád Boha tam je. Tady ta paní nám přibyla. Tak já vám to prozradím, je to, dospělí by věděli, Máří Magdalena, jasně, vy jste to věděli, ale nechtěli jste se vytahovat. Takže Máří Magdalena nám přibyla tady pod křížem a ta žena je tak trochu podobná s tou, o které jsme slyšeli v Evangeliu. Slyšeli jste v evangeliu, že přivedli ženu a chtěli ji ukamenovat, protože udělala velký hřích. A v té době se takto velký hřích takhle trestal. Pán Ježíš neříká, netrestejte ji, protože ví, že udělala něco špatného. Ale říká, jestliže chceš někoho trestat, jestliže chceš někoho kárat, jestliže vidíš chybu toho druhého, tak víš, co nejdřív jestli ty budeš bez hříchu, tak první hoď kamerem. A vemte si ti chlapy, co tam stáli kolem. Najednou s Hambou odcházeli jeden za druhým, protože dobře věděli, že ona zřešila a ukazovali na její hřích. Ale sami o sobě si mysleli, že jsou ti spravedliví. A tak se slyšeli v tom textu, postupně všichni odcházeli, až tam zůstala ta žena samotná, s pánem Ježíšem, který je bez říchu, který je svatý a říká jí, milá ženo, vidíš to, nikdo tě neodsoudil, ani já tě neodsuzuju, ale běž a už nehřeš, už ty hříchy neopakuj. Umíte si představit, jaká to byla radost pro tu ženu? Co říkáte? Ta musela být šťastná. A takto mnoho lidí, kteří se setkali s pánem Ježíšem a měli nějakou hříšnou minulost, tak vlastně potom, když si to uvědomili, začali Ježíše následovat. A jedna z nich byla Máří Magdaléna. I ona byla hříšnice a když poznala boží lásku, tak v tu chvíli změnila svůj život. A začala celý život, ten zbytek svého života pánu Ježíši sloužit. Takže pod křížem zůstali opravdu ti nejvěrnější. A my se o to děcka taky snažíme. Co říkáte? Takže za prvé, když si uvědomíme svůj hřích, tak je důležité ho vyznat, třeba ve svátosti smíření, omluvit se a dát se do služby Bohu. A druhá věc je důležitá, že my často vidíme na druhých nějaké hříchy nebo slabosti. Ale než budeme někoho pomluvat, nebo než budeme někoho napomínat, tak potřeba je, je se podívat do svého nitra a říct si, zdali já osobně bych neměl něco změnit, a něco zlepšit. Tak já pro vás tady máme zase ty lístečky. Takže tady je napsáno Marie Magdalská. Magdaléna se otevřela Boží lásce a změnila svůj život. Byla s Ježíšem v době, kdy umíral na kříži. Máš Ježíše rád? Taková první otázka. Takže stále máme rádi Pána Ježíše. Pro menší děti tady je potěším nebo pohladím někoho smutného. Takže během tohoto týdne se můžeme podívat, jestli kolem nás není někdo smutný a můžeme ho povzbudit. Ty úkoly pro malé děti platí i pro nás větší děti. Tak. Pro starší děti je, že udělám něco pořádně. Zkusím se zamyslet nad tím, co dělám. Takže když třeba mamka řekne, uklid si pokojíček, tak řeknu, jo, udělám ho pořádně. Nebo budeme se pomodlit? Jo, tak teďka těch 15 minut tady prožijeme v modlitbě. Uděláme něco pořádně, co říkáte? A pro dospělí budu ve své modlitbě více děkovat Bohu a říkat mu, že ho mám rád. My často v té modlitbě prosíme o mnoho věcí a to je důležité, ale důležité je také Bohu děkovat a chválit ho za to, co zkrátka dělá. Takže úkoly nám jsou jasné, děcka. Jsou nám jasné. Takže Máří Magdaléna je takovou patronkou tohoto týdne pro nás a ta její láska k Ježíši Kristu je pro nás velkým příkladem.